na tobě. Tak já jsem Radek Zajíc, občas někde něco povídám o IPv6. Dneska jsem přišel s myšlenkou, respektive nebyla to myšlenka moje, ale byl to impuls od jednoho známého, že by ho zajímalo, jak postavit IPv6 virtualizační laboratoř nebo obecně IPv6 laboratoř u sebe doma, aby mohl začít s IPv6 experimentovat a nějak si hrát. A tak jsem si říkal, že to bude super téma na dnešní den, kdy se vlastně snažíme, nebo si připomínáme výročí dne IPv6, nespuštění IPv6 a snažíme se nějakým způsobem pomalu, ale jistě oprostit od IPv4 v lokálních sítích i v přístupových sítích. Pokud mi bude fungovat tlačítko na ovládání, možná bude fungovat takhle líp, super. Tak ještě jednou, já jsem Radek Zajíc. Možná mě znáte z předchozích přednášek, kde jsem povídal o tom, jak jsem nasazoval IPv6 na DSLku, na mobilních sítích, nebo o IPv6 v Seznam.cz, to spíš asi soukromně. V současné době působím ve společnosti Showmax, což je vlastně video on demand platforma, a Showmax má vývoj v Praze, dneska už ne v Berouně, ale jenom v Praze, ale ten produkt jako takový je hlavně africký, to znamená, najde to v Africe, nenajde to u nás v Evropě, v Čechách, nikde. Každopádně máme zajímavý techblog, takže pokud se chcete podívat na techblog, kde je například i můj článek o startování ze sítě, včetně IPv6, a najdete ho na adrese techshowmax.com, případně Twitter účet showmaxdevs. Tím ještě trošku zacvičím. První myšlenka byla vlastně, proč stavět HomeLab. No, a domácí sítě vlastně dneska v lepším případě mají k dispozici Dual Stack, což je způsob, jak rozjet IPv4 vedle IPv6, Dual Stack, dvojí zásobník, oba dva protokoly jsou vedle sebe, což nás ale úplně nezbavuje závislosti na IPv4. A ideální stav, protože Dual Stack je vlastně přechodový mechanismus pro přechod z IPv4 do IPv6, respektive pro období přechodu z IPv4 do IPv6, tak tak je to ideální případ pro, nebo je to ideální možnost pro to naučit se pracovat s prostředím, kde není žádná IPv4. Není to úplně triviální na první pohled, na druhou stranu, když se nad tím zamyslíte, tak vlastně to dává smysl, protože pokud se budeme bavit o sítích za 10 let, snad za 5 let, doufám, tak už by v nich nemusela být IPv4, pokud to nebude vysloveně nutné. A vlastně už dneska v některých sítích typu mobilních operátorů v Americe ve většině případů najdete pouze IPv6, s tím, že do IPv4 světa je přístup zprostředkován přes bránu nad 6.4 s pomocí DNS64, o kterých už mluvil i Ondřej. Takže kde vlastně začít, když chci stavět nějaký prostředí, který nemá žádnou IPv4 konektivitu? No, vlastně úplně nejdřív potřebuji IPv6 konektivitu. A to takovou konektivitu, která mi dá možnost postavit víc než jednu koncovou síť. To znamená, potřebuji konektivitu, která mi dá alespoň několik IPv6 prefixů velikosti /64. Asi použitelný minimum je /60, což je vlastně 16 takových koncových sítí. S tím už se dá různě hrát, dá se to používat, dá se stavit interní routing. Dá se to využívat například pro kontejnerizaci a podobně. To u nás typicky dostanete, když si pořídíte přípojku od UPC, schválně říkám UPC, ne Vodafone, protože na ostatních přípojkách od Vodafonu, kromě kabelovky IPv6, nedostanete a nemáte šanci, nebudete mít šanci v nejbližších měsících a asi ani letech. A pokud jste odsouzeni k využívání DSL služeb, nebo preferujete využívání DSL služeb, tak jsou u nás minimálně 4 operátoři, který vám dají na DSL přípojkách /56, což je vlastně 256 koncových sítí.
Je to UET Internet, Metronet, T-Mobile a Avonet, když si řeknete, možná už to nabízí zase ve výchozím stavu, ale dlouho to nebylo ve výchozím stavu, museli jste si explicitně požádat. V obou případech, jak DSL, tak VPC konektivita, VPC kabelovka, dostanete prefixy automaticky pomocí prefix delegace. A poslední způsob, jak se dostat k IPv6 konektivitě, je oslovit vašeho ISP, pokud nemáte DSL, nemáte kabelovku, ale máte například nějakého regionálního ISP. Situace se zlepšila oproti stavu třeba před 2-3 lety. Dneska opravdu velká skupina rezidentních regionálních ISP nabízí IPv6 konektivitu. Na vlastní oči jsem viděl lomeno 59 a poskytovatele Vindigul. A vím, že Ondřej Celetka používá lokálního poskytovatele v Liberci. A podobně Petr Krčmář. Takže ty možnosti jsou. A ta velikost prefixu, jakou dostanete, když si požádáte, je často 56, 59 a víc. Ale musíte si explicitně požádat, protože ta IPv6 konektivita je ve většině případů stále pouze na vyžádání. Takže to zkuste. Zeptejte se u svého ISP na IPv6 konektivitu a třeba budete překvapení. Konfigurace se samozřejmě může lišit, může to být pomocí prefix delegace na CPv6, anebo statická konfigurace, anebo v horším případě i nějaká tunelovací konfigurace, ale na druhou stranu lepší nějaká konektivita než žádná. Tak, teď k té samotné laboratoři. Já jsem si postavil jednu takovou zkušební laboratoř tady v tom místě, kde teď jsem. Vzal jsem starší turist 1.0, je to ten typický modrák, mám tady přípojku přes DSLko. A na turistu mám v podstatě tři základní sítě, respektive dvě základní sítě. Mám tam vytáčený PPP over Ethernet, což mě spojuje do internetu. A nad tím běží DHCPv6 klient a pomocí prefix delegace získává prefix o velikosti lomeno 56. A mám tady speciální síť, která nemá IPv4 konektivitu a tu používám pro většinu své práce. Teď přes ní vysíláme tady na Zoomu. To je ta růžová malá čárka s mojí hlavou. A pak je tam klasická dualstacková síť, na které IPv4 i IPv6 konektivita. Do téhle sítě mám v tuhle chvíli v tom labu připojené vlastně dva routerboardy, přičemž na jednom z nich je klasický router OS od Microticu a na druhém z nich je OpenWRT, což je vlastně hodně přizpůsobený Linux pro účely CPEs, to znamená takových těch malých zákaznických routerů. Za každým z těch dvou routerů je vlastně samostatná síť. Technicky je to VLANa 46, protože dneska je 4.6. a 47, protože je to 46 plus 1. A ta zelená je VLANa 46, ta modrá je VLANa 47. A skrz switchovací infrastrukturu, kterou tady mám, je to potom připojené do tří různých nódů. Jeden z nich je Intel NUC s VMwarem ESXi, což je vlastně free verze VMwareu. A další je potom počítač Windows 10 a Microsoft Hyper-V, je to klientská instalace, není to serverová instalace. A to poslední je Linuxový stroj, na kterém je skoro všechno. Je tam v tuhle chvíli Ubuntu 20.04 a kromě Dockeru, na kterém si potom ukážeme routování, tak je tam ještě NAT 6.4 brána, Joule, nebo Joule možná. Je tam KEA DHCPv6 server, pro to, abychom dokázali startovat ze sítě. A pak je tam KVM z QEMu. A KVM z QEMu potom využívá ty dvě VLANy pro to, aby se dali probridžovat přímo do těch virtuálních strojů, které na té mašině běží. A ještě tam běží Unbound s konfigurací DNS 6.4, takže tenhle ten stroj je vlastně klíčem pro to, aby celá ta infrastruktura fungovala pro přístup do IPv4, protože bez DNS 6.4 v tuhle chvíli, tak jak je to nakonfigurovaný, se neobejdeme. No, nevypadá to úplně triviálně, takže vlastně, když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si říkal, no, čím začínáte, když stavíte nějakou IPv6 síť? A vlastně je to jako pokaždé je to adresní plán. Takže já jsem si sednul a rozdělil jsem si tu síť. A ta červená část jsou byty přidělené ISP,
Ta modrá část jsou byty, které můžu využít pro adresaci konkrétních VLAN, a to zelené potom jsou byty, které si v každé konkrétní VLANě přidělují stroje podle pravidel, buď dělat se VV6 nebo autokonfigurací nebo staticky. A z těch 256 podsítí, které tady můžu mít, jsem si vlastně vyhradil tři, jednu z nich pro tu domácí síť s Tuastekem, potom jednu speciálně routovanou síť pro Docker na tom stroji s Linuxem, s Ubuntu 20.04, a potom jednu /64 pro IPv6 only síť pro běžné použití, to znamená ne tu laboratorní. A vedle toho jsem si vyhradil dvě /60 podsítě, které jsem naroutoval, jednu na OpenWRT a druhou na RouterOS. S tím, že na tom OpenWRT a na tom RouterOSu je vždycky první z těch přidělených 16 sítí použitá pro tu konkrétní VLANu, a ta další je potom rezerva pro další případný routing. Kdybych chtěl třeba na virtuálech používat Docker, tak si tam do toho můžu narutovat nějaký 64 prefix a nakonfigurovat ho pro Docker. Docker, tak jak ho mám v tuhle chvíli na stroji s Ubuntu 20.04, má vlastně přidělený jeden /64 blok a z něj potom vykusuju menší /80 bloky. Ten první s tou hnědou nulou je výchozí pro výchozí kontejnery. Ten druhý byl, nebo má vlastně v tom pátém, té páté skupině adres, má jedničku místo nuly, a ten využívám k tomu, abych zkoušel, jestli a případně jak v Dockeru používat síť, která nebude mít žádnou IPv4 konektivitu. Na VLAN 46 a VLAN 47 tudíž zbývá 15 prefixů. Když se podíváte na X, modré i zelené, tak tam je rezerva 1 až F pro případné routované podsítě. Routing. Protože to není čistá, plochá, velká jedna síť, ale je to síť, kde se poměrně dost routuje, tak protože úplně na počátku všeho je Turis, což je vlastně v tuhle chvíli Turis OS 5, OpenWRT 19.07 tuším, a tak jsem na něm nakonfiguroval 4 statické routy. Statické routy jsem použil proto, že když OpenWRT umí používat nebo přidělovat podřízeným routerům adresy pomocí prefix delegace, tudíž automaticky, tak se mi to chovalo poněkud nepředvídatelně. Ty routery zatím dostávaly /62/60, každý vlastně jinou velikost prefixu, i když na tom hlavním rozhraní bylo /57, takže tam bylo prostě adres spousta a mělo se přidělovat /60. Takže jsem si říkal, nebudu to komplikovat, použiju statický routing. I z toho důvodu, že už zmiňoval Ondřej v celetka v chatu na Zoomu asi před hodinou, když restartujete primární router, ale ty sekundární to nevidí jako ztrátu konektivity, třeba ztrátu linku, tak ve chvíli, kdy ten primární router restartujete, tak se v něm ztratí záznamy o nainstalovaných prefix delegation routách. A podřízené routery si potom myslí, že mají konektivitu, ale přitom na ně ten provoz není směrovaný. A ty statické routy tomuhle dokážou trošičku předejít. Trošičku víc. A mám teda na tom Turisu 4 routy. První z nich je pro prefix pro NAT 6.4. Poslední z nich je pro Docker. Podle IPv6 gateway sloupečku je poznat, že to směřuje na stejný stroj. A je to ten stroj s Ubuntu 20.04. A pak je tam ta síť pro OpenWRT, to je ta s tou šestkou, a FC60, ta je směrovaná na link local adresu a OpenWRT krabičky z toho routerboardu, a vedle toho je tam FC70, ten čtvrtý blok, to je směrovaný na routerboard. A je hezký, že vlastně nepotřebuju přidělovat nebo řešit, jaký IPv6 adresy globální používá OpenWRT a jaký používá RouterOS. Můžu směřovat pomocí link local address a funguje to naprosto perfektně. OpenWRT. Jak nakonfigurovat OpenWRT pro to, aby to fungovalo, když používáte staticky routovaný prefix a ne prefix delegation? Je to trošku adrenalin. Jediná konfigurace, která skutečně funguje, je, když si zvolíte na WAN rozhraní jako protokol statickou adresu. A
nakonfigurujete ručně ten rootovaný prefix. Pokud použijete dynamickou adresu pomocí autokonfigurace, respektive DHCPv6, tak sice existuje speciální záložka, kam se dá napsat delegovaný prefix, ručně delegovaný prefix, nicméně OpenWRT pro ten konkrétní prefix nenastaví routu, takže se z takové sítě potom nedostanete nikam. Nalevo je vidět, že si to myslí, nebo to tvrdí, že IPv6PD, to znamená ten delegovaný prefix, je ten, který jsem staticky nakonfiguroval. I když je staticky nakonfigurovaný, používá se potom v systému pro další dělení a pak z něj systém automaticky vybere první blok pro tu speciální síť ve VLAN 46, to je ta zelená no IPv4 day, kde je vlastně jenom IPv6 konektivita, je to vidět. Tak, co se týká konfigurace interfejsu no IPv4 day, to znamená ten lokální pro VLAN 46, tak aby fungovalo DHCPv6, aby OpenWRT posílalo na vlastně v router advertisementech informaci o tom, že na síti je DHCPv6, managed flag, tak je potřeba použít hack, který se mi vůbec nelíbí, ale zase je to jediná kombinace, která funguje, a to nastavit DHCPv6 service na relay mode a přitom nekonfigurovat relay interface. Takže nebude docházet k relay, ale zároveň bude docházet k tomu, že v router advertisementech bude OpenWRT oznamovat, že na síti je DHCPv6 prefix, pardon, DHCPv6 server. Proč takhle? Já bych mohl použít DHCPv6 server přímo na OpenWRT, kdybych chtěl. Nicméně problém nastane ve chvíli, kdy chcete použít pokročilejší funkcionality, které vestavěné DHCPv6 na OpenWRT nemá. A to se vlastně stane ve chvíli, kdy chcete startovat ze sítě. A proto je vlastně na tom stroji vedle KDHCPv6. A proto mám samostatně to DHCPv6 a tady na OpenWRT používám ten hack. Vedle toho si můžu pro každý rozhraní nastavit DNS servery. Tady v tom případě je tam nakonfigurovaná adresa DNS 6.4 serveru. Ta je teda statická. Na router OSu často setkáte s konfiguračním softwarem Winbox, ten úplně bez problémů funguje s IPv6 už asi několik let, nevím kolik let je to, ale je to hodně let. Adresu musíte zadat v hranatých závorkách, ale pak konektivita funguje bez problémů. Pokud budete chtít nastavit DNS servery pro sítě za tím routerboardem, máte bohužel jenom jedno místo pro všechny VLANy, nemůžete je konfigurovat pro každou VLANu zvlášť. A je to schované v bloku IP a DNS, což trošku evokuje, že to je nastavení, které vzniklo v dobách IPv4 a nepřesunulo se nikam jinam. Je tam vidět, že vlastně pak tam jsou ještě dynamické servery z té primární VLANy. A adresace jako taková na mikrotiku pro tu laboratorní VLANu je potřeba nastavit advertisement, což jsou vlastně router advertisementy. Pro tu WAN VLANu je potřeba to nenastavovat, protože jinak si v té primární síti nastavím, nebo začnu oznamovat, že existuje další router v síti a mohlo by mi to dělat neplechu v routingu. Zaškrtávat ko EUI 64 znamená, že si router OS automaticky vygeneruje 64 bitů host a 64 host bitů a z MAC adresy a tudíž pak těch posledních 64 bitů je prostě MAC adresa plus FFF uprostřed plus invertovaný. Sedmý bit v první skupině. No a IPv6 routy, tahle v tomhle případě nastavená staticky, je to zase routa na ten turis, který je jako primární router v síti. Tak, DNS 6.4 a NAT 6.4 je vlastně komponenta, bez které se dneska neobejdete, pokud chcete používat lokální síť, která nemá IPv4 konektivitu, protože bohužel je spousta softwaru nebo zdrojů v internetu, které nejsou dostupné po IPv6. Ale naštěstí používají hostname a díky tomu, že používají hostname, tak můžeme se tvářit, že dostupní jsou pomocí syntézy
čtyřáčkových záznamů v DNS pomocí technologie DNS 64. Tak, pokud jste se ještě nikdy nesetkali se sítí, která je IPv6 only na vlastně lokální síti, ale zároveň má přístup do IPv4 konektivity pomocí NAT 6.4, tak to funguje tak, že pokud zařízení, to zařízení má u sebe jenom IPv6 konektivitu a když chce přistupovat po IPv6 ke službě, která IPv6 umí, tak jde napřímo. Pokud ale chce přistupovat ke službě, která IPv6 neumí a zná její hostname, tak se může zeptat DNS 6.4 služby, jaká je IPv6 adresa té služby a DNS 6.4 služba vlastně sfalšuje IPv6 adresu na základě konfigurace, kterou u sebe má nastavenou a pošle to klientské zařízení do NAT 6.4 brány, která provede překlad mezi světem IPv6 a světem IPv4. Takže se takhle dá například dostat na Docker Hub nebo na GitHub. Teoreticky na Google, ale většinou se s touhle variantou nesetkáte, kromě Mikosu. Jak to vypadá v detailu? Když se zařízení chce připojit na github.com, který stále ještě pořád není IPv6 dostupný, zeptá se DNS serveru, rekurzivního DNS serveru na čtyřáčkový záznam, ten zjistí, že takový záznam neexistuje, a tak se zeptá githubu na áčkový záznam. GitHub mu odpoví ano, áčkový záznam IPv4 adresa je 140.82.118.3. A DNS 6.4 provede syntézu, vezme nakonfigurovaný prefix, v tomhle případě 64FF9B, a na jeho konec, protože prefix má velikost lomeno 96, doplní tu IPv4 adresu. A zařízení si myslí, že GitHub má IPv6 konektivitu, a tak když se připojuje, tak se připojí na adresu 64FF9B a tak dále. NAT 6.4 brána přeloží ten paket, který poslal původní zařízení do IPv4 světa, pošle ho do IPv4 světa na GitHub. GitHub odpoví a brána zase reverzně přeloží ten paket zpátky do IPv6 světa a pošle ho klientovi. A spojení je skoro navázáno. Já už jsem o NAT 6.4 a DNS 6.4 mluvil několikrát, ale ještě vlastně nikde jsem neukazoval konfiguraci, která mi funguje, a nemluvil o tom, proč zrovna taková. Vlastně v základu mám Linuxový stroj, na kterém běží DNS 6.4, to se dá vymístit i někam jinam, ale na tom stroji je hlavně software Joule, který běží ve vlastním namespaceu. Mezi namespacem toho hostujícího stroje a tím Joulem je nastavená IP konektivita, je tam vlastně klasický routing, s tím, že ten hostující stroj posílá prefix 64FF9B na 2.2.96 do toho Joulu. A v Joulu je netfilter, instance Joulu, která provede ten meziprotokolový překlad a pošle ty pakety zpátky do host namespaceu, ale tentokrát po IPv4 a z host namespaceu odchází do IPv4 internetu. Z toho tedy vyplývá, že tenhle stroj musí mít dual stackovou konektivitu IPv4, IPv6. Tady je pár příkazů, které nainstalují Joule. Je to v podstatě z Joule instalačního návodu a je to pro systémy založené na Debianu s DKMS, což je systém, který automaticky je schopen udržovat kernelové moduly ve chvíli, kdy se například instaluje novější jádro, pokud samozřejmě ten modul je s tím jádrem kompatibilní. A funguje to tak, že si z GitHubu Joule stáhnete ten software samotný, provedete DKMS install, on nainstaluje ten kernelový modul a potom pomocí konfigurace a kompilace nainstalujete nástroje pro ovládání Joule. Je potřeba to udělat vždycky po každé změně, po každém upgradeu. Mně se tohle stalo, že jsem řešil, proč mi nefunguje ten klientský software ke konfiguraci. A než jsem zjistil, že to je klientský software a že nefunguje, protože jsem zapomněl udělat make install, tak mi to zabralo asi půl hodiny času. Jak nakonfigurovat ten routing? Na jednu obrazovku se to nevejde, takže jsem to rozdělil na dvě. Tohle je konfigurace toho hostitelského namespaceu. Ten vnější interface má nějaký šílený název od systém DNP0S31F6. Pak se načítá ten modul a vytváří se Joule NS namespace, ale ještě se do nic nepřidává. Pak se vytváří speciální virtuální internetový interface, který se jmenuje From Joule.
a to Joule, a přičemž from Joule se následně umístí do namespaceu Joule NS. A ta strana, která je v tom hostitelském systému, která se jmenuje to Joule, tak se nahodí, nakonfiguruje se IPv6 konektivita. Úmyslně používám link local adresy, statické link local adresy fe82.2.1 a pro IPv4 používám dokumentační prefix 192.0.2.1/24. A tohle stále ještě pořád v hostitelském systému, kde potom nastavím IPv6 routu na fe82.2.2, což je vlastně ta protistrana, interface from Joule v Joule namespaceu. A následně, a to bych nemusel nutně dělat, kdybych si trošku pohrál s routingem na Turisu, maškaráduju IPv4 provoz odcházející z 192.0.2.0/24 na vnější adresu toho stroje. Ta tady není a není pro nás ani důležitá. A zapnu IPv4 a IPv6 forwarding. Další část konfigurace Joule je Joule namespace. To znamená, v tom namespaceu, který má vlastní síťové interfejsy, vlastní síťové adresy, vlastní routovací tabulku a vlastní pravidla pro forwarding, nastavuju zase IP adresy, IPv4 routu ven z toho namespaceu skrz 192.0.2.1, což je adresa v tom host namespaceu. A zároveň nastavuju i default gateway zase skrz device from Joule a skrz link local adresu v tom host namespaceu. Zapnu forwarding a přidám Joule instanci, která využívá netfilter. A nakonec vypíšu statistiky. Proč používám právě Joule instance, což mimo jiné vyžaduje Joule 4.0, který není v OpenWRT dodnes. Je tam Joule 3, 5, 7 tuším a ten netfilter instanci nepoužívá. Ten důvod je, že když jsem používal Joule s IP tables modulem, tak mi to několikrát schodilo server do kernel paniku. A to i verze 4.0 něco, 4.0.1. Takže od té doby preferuji samostatný namespace, netfilter konfiguraci a nemám problém ani s MTU, o kterém kdysi mi povídal Ondřej Celetka, a nemám problém s kernel panikem a funguje to úplně bombasticky. Loni jsme měli na IPv6 dní blok od Čecha, já jsem teď zapomněl jméno, za což se mu omlouvám, který provedl poměrně intenzivní optimalizaci a měření Joule, takže tento nástroj je schopen dneska routovat gigabity provozu mnohem víc než Taiga a já ho mám osobně radši pro NAT 6.4. Tak, DNS 6.4 běžím u sebe, mám unbound na tom Ubuntu, ta konfigurace je vlastně extrémně jednoduchá a říkám, že se má použít DNS 64 prefix 64.ff9b2.2.96. To 96 je důležité, pokud tam nastavíte třeba 64, tak DNS 64 bude fungovat, ale ty IPv4 adresy se vám budou umisťovat doprostřed adresy. A to určitě nechcete. Možná 64 ani není podporovaná varianta. 56 je pak něco jako 80. Asi právě kvůli těmhle případům. Nastavím access control pravidla. To znamená, kdo může se toho DNS serveru ptát, můžete se ho zkusit zeptat, adresu máte červeně, ale neměl by vám odpovědět. Pokud ano, tak mi to prosím napište a já to opravím. A pokud byste si nechtěli běhat vlastní DNS 6.4 a zároveň budete používat ten výchozí prefix, to znamená 64.ff9b2.2.96, můžete použít i Google Public DNS 6.4 nebo Cloudflare DNS 6.4, které vlastně provedou to samé, co děláte unbound, udělají normální resolve a pokud se ptáte na čtyřáčkový záznam a cílový server nebo hostname ho nemá, tak ho sfalšují ho s využitím prefixu 64ff9b2.2.96. Pokud vůbec nechcete konfigurovat u sebe ani NAT 6.4, ani DNS 6.4, existují managed služby, a NAT 6.4.net je vlastně jedna z nich. Je zdarma, je to experimentální služba, ale určitě ji můžete použít, pokud nechcete trávit moc času konfigurací tady těch nástrojů a routingu. A kromě jiného má vlastně dvě instance v Německu v datacentru Hetznera. Tak, DHCPV6, já už jsem ho zmínil, že běžím na KEA, DHCPV6 serveru,
Proč to dělám? Dělám to proto, že dokáže poskytnout adresu rekurzivních DNS serverů starším klientům, které ještě nepodporují získávání adresy rekurzivního DNS serveru z router advertisementu. A využívám ho proto, že když chci v tom labu nastartovat něco po síti, a mám tam konfiguraci, která zvládne startovat pomocí IPXI skriptu, zvládne startovat s UEFI a zvládne startovat v některých případech i v legacy BIOS režimu po IPv6, což je bohužel konfigurace, kterou úplně snadno nedokážu zreplikovat na OpenWRT, DHCPv6 serveru. KIA je kromě jiného vyvíjena konzorciem ISC, což je vlastně konzorcium, které stálo i za původním ISC DHCP serverem, který dneska vlastně dožívá. A jedním z prvních autorů KIA DHCP serveru byl autor DHCP serveru Dibbler. Pokud ještě někde používáte Dibbler, zkuste přejít na KIA. Dibbler už 3 roky není podporovaný a KIA by měla být vlastně budoucnost DHCP serverů na Linuxu a asi i na dalších Unixových platformách, kde běželo ISC DHCP server. Tak, IPXI a krátká teorie netbootu. A pokud jste někdy zkoušeli nasazovat startování ze sítě na infrastruktuře, která neměla UEFI, tak jste mohli zjistit, že vlastně neexistuje způsob, jak v legacy bootu nastartovat počítač ze sítě po IPv6. Protože původní standardy z IPv6 nepočítají a tak to prostě je. Ovšem to neznamená, že neexistuje cesta, jak to udělat s takovou malou pomocí. IPXI je software, který dokáže nastartovat počítač ze sítě, dá se použít i jako chainloadovaný, to znamená načtete ho ze stávajícího IPXI, třeba v případě, když máte IPv4, načtete IPXI a potom IPXI si znovu vyžádá síťovou konektivitu a nastartuje ze sítě buď konkrétní boot image, nebo například použije nějaký svůj skript. A tenhle ten IPXI se dá nahrát přímo do ROM paměti síťovky. Dneska už si to málo kdo představí, pokud chcete vidět, jak to vypadá, zkuste se podívat na moji přednášku o 486C versus Raspberry Pi z Linux Days, asi 3 roky zpátky, kde jsem právě tohle udělal, vzal jsem IPXI a nahrál jsem ho ona to nebyla ROMka, ale to byla fleška, která měla 1 megabit, takže nějakých 128 kilobajtů. A díky tomu jsem ten počítač naučil startovat ze sítě, když to byla taková lepší 486. Úplně stejný princip můžete použít u VMwareu. ISXI to umí to snad i VMware Workstation, kdy pomocí speciální konfigurace řeknete, chci startovat ze sítě, ale nechci, abys použil výchozí startovací image, který neumí IPv6, ale chci, abys použil tady ten image z IPXI, který umí IPv6. A ten počítač v legacy režimu načte IPXI, IPXI nastartuje ze sítě a v mém případě si načte bootscript a v tom bootscriptu potom je konkrétní příkaz nebo bootmenu, ze kterého si uživatel vybere a nastartuje systém. V případě UEFI je to vlastně podobný s tím, že tam zůstává ten původní bootcode, který by měl umět IPv6, pokud se autoři nerozhodli vyhodit při kompilaci UEFI. Ten je hrozně jednoduchý, ten zvládne zjistit IPv6 adresu pomocí DHCPv6, zvládne pomocí TFTP nebo HTTP stáhnout image z té konkrétní adresy, nebo boot URL, protože tam může být i podadresář v tomhle případě. No a já jsem za tenhle ten kód v UEFI zařadil IPXI, což může být i UEFI aplikace. IPXI umí být bootrom, umí to být PXI, chainload aplikace a umí to být i UEFI aplikace. A takže v případě UEFI, UEFI kód načte IPXI UEFI aplikaci a ta potom zase načte IPXI bootscript a ten potom nastartuje systém. Takže tímhle stylem já dokážu nastartovat po síti systém, aniž bych potřeboval IPv4 konektivitu. Zádrhel může nastat v případě OS boot, té poslední fáze s tučňákem, kdy ten systém při bootu nepodporuje IPv6 a tudíž si není schopen stáhnout třeba squash FS ze sítě. Jak to funguje s IPXI? No, ve výchozím stavu je IPv6 vypnutá, protože to přece nikdo nepoužívá.
Takže si ji musíte zapnout a překompilovat si IPXC. A pokud použijete příkaz make VMware, tak vám to rovnou vygeneruje 4 ROM pro VMware. Za chvíli si řekneme, jak se to používá. A to je všechno. Pak IPXC musíte umístit na web server, odkud ho budete stahovat, na TFTP server, odkud ho budete stahovat. To už je konfigurace přímo na tom konkrétním stroji. Co se týká Dockeru, já myslím, že už jsem to taky někde zmiňoval, a v tomhle případě jsem pro Docker vyhradil prefix FC11 a s tím, že jsem musel ručně povolit IPv6 a nastavit tu první /80 síť v daemon JSON konfigu pro Docker a následně restartovat Docker service. A protože mi jedna síť nestačí, tak jsem si vyrobil další, to se dělá pomocí Docker Network Create v režimu Bridge s aktivní IPv6 a subnetem s tou fialovou jedničkou, zase jsme s /80 a názvem IPv6 only. No, co se nestalo? Docker bohužel dodnes má otevřenou bugu na GitHubu, kdy spousta uživatelů žádá, aby Docker Network Create mohl fungovat i v režimu bez IPv4, ale autoři Dockeru na to zatím neslyší a neexistuje způsob, jak přímo v Dockeru nepoužívat IPv4. Takže vám to vždycky vytvoří nějakou IPv4 síť a když spustíte kontejner bez speciálních kapabilit, tak vždycky dostanete IPv4 i IPv6 adresu. A bohužel Docker, nebo kontejner, který je spuštěný Dockerem, ve výchozím stavu nemá oprávnění na to si ze svého interfejsu tu IPv4 adresu a IPv4 gateway zrušit. Takže jste odsouzeni k tomu, abyste běželi kontejner se zvýšeným oprávněním, anebo abyste žili v dualstackovém prostředí. Pokud tu síť chcete zrušit, použijete Docker Network RM a název sítě v tomhle případě IPv6 only. Tak, dostáváme se k tomu zajímavějšímu, KVM a QEMu, což je vlastně virtualizace založená na KVM hypervisoru a QEMu emulátoru v Linuxu. A navíc ještě já používám libvirt, jde jako knihovnu nebo nástroj, který to všechno zastřešuje a virt manager, pomocí kterého jsem schopen ty nástroje nebo ty virtuální mašiny spouštět. Na Ubuntu 20.04 jsem si vytvořil speciální netplán konfiguraci, kde jsem přidal tu laboratorní VLANu, ta se jmenuje Lab46. Explicitně říkám, nechci tady na té VLANě žádné DHCP, ani IPv4, ani IPv6 a ani router advertisementy. Pokud jste ještě nikdy neviděli netplán, je to taková věc, která ignoruje accept RA konfiguraci v /proc. A pokud nechcete akceptovat router advertisementy, musíte mu to explicitně říct. Úplně stejně jsem si vytvořil bridge, který se jmenuje BR46, je v něm jenom interface Lab46 ve výchozím stavu a zase nemá žádné adresy, neakceptuje žádnou autokonfiguraci. A úplně stejně pak je i síť Lab47 a BR47 pro tu druhou VLANu, ale je to asi pro jednoduchost, vydechal jsem to. Pak jsem si nainstaloval KVM QEMu a Virt Manager pomocí návodu od Ubuntu a ještě jsem k tomu přidal OVMF, což je image pro UEFI, je to UEFI image pro ty virtuální mašiny. A nadefinoval jsem si virtuální síť BR46 a BR47 v režimu bridge a s využitím bridge BR46 a BR47 a nástrojem VIR-SH jsem tu síť nadefinoval, nastartoval a nastavil jsem, ať se nastartuje i pro dalším rebootu mašiny. Úplně stejně potom pro VLANu 47. Tak, co vás možná bude zajímat, QEMu a IPv6 netboot, jak to funguje? QEMu obsahuje IPXC, bootrom, s podporou IPv6, takže v legacy režimu můžete bootovat po IPv6. A ovšem OVMF, ten, co najdete v Ubuntu, je bez podpory IPv6. Takže pokud budete mít virtuální mašinu v režimu UEFI, tak po IPv6 nenastartujete. Leda, že byste si sehnali vlastní OVMF kód, OVMF VARS, umístili je na správné místo a řekli libvirtu, respektive QEMu, ať se používají tyhle ty speciální UEFI image s podporou IPv6. Ve starším libvirtu se to dělalo v etc libvirt QEMu conf, novější libvirt využívá user share QEMu firmware a potom JSON definice, ve kterých je cesta k OVMF code a OVMF VARS, což je vlastně ten boot code a variables. Jsou to ovšem dva zádrhely. QEMu ignoruje boot order, to znamená pořadí, který si nastavíte v QEMu UEFI setupu po stisku F2.
Takže když si explicitně nastavíte, že chcete preferovat IPv6 Pixy a až potom IPv4 Pixy, tak jakmile tu mašinu resetujete, tak se to vrátí do výchozího stavu, kde se preferuje IPv4. A druhý zádrhel je, že i když se vám podaří skompilovat ten OVMF image, tak to z nějakého důvodu, nebo minimálně mě to z nějakého důvodu přestalo fungovat. Zatímco z Ubuntu 18.04 naprosto bez problémů vystartovalo kvemu z KVM po IPv6 v UEFI režimu, tak na UEFI, pardon, na Ubuntu 20.04 mi to zůstane vyset na IPXI, inicializuje zařízení. Takhle to vypadá, když startujete ze sítě, pak se nakonfiguruje IPv6 adresa, výchozí brána DNS server a stáhne si to skript pro běh. Tohle je potom konfigurace UEFI, když vytváříte virtuální mašinu, později už to nejde, v klikátku jde to udělat akorát v XML souboru v editaci. A můžete si vybrat ten kód, OVMF kód s podporou IPv6. A v lepším případě by se v takovéhle situaci objevilo, že se inicializují zařízení a startuje se s IPv6. Ale jak říkám, přestalo to fungovat my. Asi z toho bude další bug report. Další komponenta, kterou používám, je Intel AMT a VMware. To je vlastně na tom stroji s VMwarem. Intel AMT je taková věc, kterou spousta geeků nemá ráda, protože je to vlastně samostatný počítač, který běží vedle hlavního procesoru a má přístup k asi v podstatě ke všem zařízením, síti, úložištím a podobně. Ale je to super věc, pokud chcete vzdáleně spravovat server a nemáte na něm IPMI. Intel AMT podporuje IPv6 a existuje k tomu super nástroj, který se jmenuje Mesh Commander, ve kterém si IPv6 můžete zapnout. Jenže ono to přestalo fungovat. Od nějaké verze Mesh Commanderu, když se pokusíte zapnout IPv6, tak vám vypíše chybu 400. Je to HTTP jako 400. Existuje na to bug report, ale zatím je ve stavu otevřený. No naštěstí Intel AMT má i webovou stránku, kde je zaškrtávátko Enable IPv6 a tlačítko Save, takže když povolíte IPv6 a zmáčknete Save, tak se IPv6 aktivuje. Samozřejmě musíte tu první konfiguraci udělat přes web po IPv4, protože zatímco existuje nastavení při startu počítače, tak tam povolení IPv6 úplně chybí. No a když se potom pokusíte připojit na IPv6 adresu v tím mesh commanderem, tak zjistíte, že to timeoutuje. Což je další bug v mesh commanderu, který ve chvíli, kdy použijete přímo IPv6 adresu, tak se ani nepokouší na ní připojit a rovnou zahlásí timeout. Když použijete hostname, který má jenom 4ančkový záznam v DNSku, tak to funguje a připojíte se a jste schopni spravovat ten stroj po IPv6. Intel AMT má ještě jednu další speciální vlastnost, a to, že používá jiný typ doidu, než běžně vidíte. Není to link local nebo link local plus time. Je to nějaká specialita, já jsem ani nezjišťoval, co přesně to je za doid, ale je delší, než OpenWRT očekává, takže mu nemůžete udělat DHCPv6 rezervaci. Což je zvláštní. A asi je to na další bug report. A co se týká samotného VMwareu, to je zajímavá hračka, protože je zadarmo. A umí fungovat v režimu bez IPv4, v tomhle případě v té samé VLANě, jako jsem teďko já. A nemá IPv4 konektivitu, má IPv6 konektivitu pomocí DHCP a má IPv6 konektivitu pomocí autokonfigurace. Pokud na obrázku s konfigurací nebo v té konfiguraci zaškrtnete Use DHCPv6, tak se bude používat jenom DHCPv6 a ne autokonfigurace, což znamená, že se vám nenastaví default gateway a ten stroj nebude dostupný z jiného rozhraní, a z jiné VLANy. Asi by to bylo na bug report, ale obávám se, že SXE free verze, kterou používám, nemá žádný support. Můžu to zkusit VMwareu nahlásit a uvidíme, jestli s tím něco udělají. A co je zajímavé, tak VMware podporuje NFS mounty, můžete si připojit úložiště po síti, funguje to po IPv6 a dokonce VMware interně umí používat multicast DNS pro rezolvnutí hostnameu. Takže v tomhle případě mám připojený hostname controller local, NFS mount point a naprosto bez problému to používá ten multicast DNS hostname.
Pokud vás zajímá, jak udělat netboot s VMwarem, tak je potřeba vybrat správný adaptér, to znamená E1000, E1000i, VMXnet 3, a nastavit speciální parametry. Existuje proto návod na IPXI.org, je to právě ta speciální IPXI ROMka, tu si nejdřív nahrajete do úložiště, v tomhle případě úložiště se jmenuje Internal NVMe, a potom přidáte dva parametry do Advanced Configuration Parameters, OPROM Size, kde řeknete, že ta virtuální ROMka síťovky má mít 256 kB, a zadáte tam cestu k tomu speciálnímu, k té speciální boot ROM. Pokud chcete bootovat z UEFI a po IPv6 ve VMwareu, tak stačí vybrat režim firmware EFI, nastartovat, vlézt do setupu a zanořit se trošku hlouběji, než by jeden čekal, protože to není ve výchozím stavu povoleno. Nicméně pokud půjdete do Configure Boot Options, přidat Boot Option a volbu, která se jmenuje Load File, tak je tam Load File a v něm je IPv6, což je vlastně, on to není jako file, ale je to konfigurace pro startování ze síťovky, proto je tam MAC 000C29E05385 a IPv6, kde je nezadaná IPv6 adresa, proto jsou tam ty nuly a žádná maska a žádná gateway. Můžete si to tuhle volbu nějak pojmenovat, nebo měli byste si nějak pojmenovat, commit changes and exit, a pak můžete změnit boot order a jako první mít IPv6 network boot. Hyper-V jako technologie od Microsoftu je zajímavá v tom, že ji máte v každých Windows 10. A ovšem, ne v každých Windows 10 je podpora pro VLANy. A v tomhle případě vlastně jsem měl trochu štěstí, protože podpora pro VLANy nějak funguje na Intel síťovkách a já mám tady v tom stroji Broadcom. A ten Broadcom neumí vytvořit samotné VLANové interfejsy ve Windows, ale co funguje, je, že vytvoříte Hyper-V Virtual Switch. V tom Virtual Switchi použijete tu síťovku, dovolíte, aby ji používali Management Operating System a nezaškrtnete VLAN ID, protože to byste rovnou tu síťovku pro ten hostovský operační systém byste poslali do konkrétní VLANy. A tím se vám vlastně udělá virtuální bridge, virtuální switch, do kterého bude připojená ta síťovka fyzická a síťovky virtuálu. U toho Broadcomu je potřeba zapnout priority a VLAN a u VLAN ID nastavit nulu. Jakmile nastavíte cokoliv jiného než nulu, tak se síťovka natvrdo nacpe do konkrétní VLANy a další VLANy nefungují. V tomhle případě to vytvořilo ten vSwitch, LAP Network, a LAN interface, z něj to schodilo veškeré IP protokoly, IPv4, IPv6, a nahodilo je to jenom na interfejsu vEthernet LAP Network, takže IPv6 adresa z té primární VLANy, ve které je ten notebook, na kterém to běží, tak má adresy přímo tady na tom vEthernet interfejsu. Když vytváříte virtuální mašinu, je potřeba vybrat virtuální switch LAP network a zaškrtnout Enable Virtual LAN Identification a zadat číslo VLANy, v tomhle případě je tam VLAN 46, a ten stroj pak má přístup jenom do té IPv6 only VLAN 46. Pokud by vás napadlo, jak startovat UEFI a IPv6 v Hyper-V, existuje na to krásný parametr Get Firmware a Set Firmware v PowerShellu. A dokonce to i něco udělá, dokonce to i nastaví preferovaný protokol pro boot ze sítě. Jenže kluci v Hyper-V změnili způsob fungování UEFI v Hyper-V 2019 a novějším. Takže jediné, co uvidíte, je Start PXI over IPv4. Možná jste si všimli, že je to podobné jako hláška, která je v tom KVMku. Je to pravděpodobně stejné UEFI, akorát přizpůsobené pro běh Hyper-V, a zapomněli tam nejspíš zakompilovat IPv6, protože to přece nikdo nepoužívá. Hyper-V 2016 ještě tuhle volbu neignoroval a dokonce zkoušel startovat ze sítě. I když se mi to teda nepovedlo úplně rozchodit, takže to taky asi moc nefungovalo. Tak, blížíme se ke konci. DNS. DNS je klíčová část veškeré infrastruktury a v případě IPv6 dvojnásob. Ale bohužel se ukazuje, že vlastně nikdo úplně nepřemýšlel nad tím, jak reálně používat stroje, které nastartujete a nejsou ručně zadané v DNSku. Pokud byste chtěli dělat třeba DHCPv6 rezervace, tak by to asi nějak fungovalo pro některé servery nebo některé operační systémy, ale třeba MacOS nepoužívá v DHCPv6 požadavcích vůbec DHCPv6 hostname. A tak DHCPV6 rezervace je taková,
omezená feature. Navíc DHCPV6 nemáte vždycky k dispozici. Takže já jsem skončil u toho, že používám multicast DNS a aby mi to fungovalo i napříč VLANami, tak mám zaplý takzvaný multicast DNS reflektor a to takže mám na Turisu Avahi daemon a v něm mám v sekci server nastaveno cache entries max 0. To z toho důvodu, že když tam bylo něco jiného než 0, tak si Avahi daemon cacheoval hostnými strojů v síti a veškerý software od Macu, iPhony, iPady a MacBooky, MacOSy se mi přejmenovávaly. K názvu stroje se mi přidávaly suffixy závorka 1, závorka 2, závorka 3, závorka 4, závorka 5, závorka 6. A tohle je jediná varianta, jak tomu zabránit, protože ten MacOS pravděpodobně viděl v síti pomocí multicast cache záznamu stroj se stejným názvem, tak si řekl, tak se přejmenuju, protože proč ne. No a potom v sekci reflektor je klíčová položka enable reflektor s hodnotou yes a tím se zapne ten multicast DNS reflektor. Dole je ukázka trasování z počítače, ze kterého právě streamuji na jeden z těch virtuálních strojů, který se jmenuje Debian Local a běží to vlastně skrz primární gateway, což je ten Turis, potom skrz, to je 70, takže open 40, takže skrz router OS a až potom nakonec to doběhne na ten cílový stroj. Tak a pokud vás nebaví stavět cokoliv doma nebo nechcete kupovat hardware a přesto chcete začít s IPv6, existují alternativy k HomeLabu. A sice ne tak mocné, ale pořád docela zajímavé. Můžete si třeba vyzkoušet dělení sítí a spouštět Docker kontejnery s vlastní sítí nebo s vlastními sítěmi a podobně. Protože existují služby, ale není jich moc, které vám přidělí routovaný prefix na virtuální mašinu, kde si u providera, který nabízí virtuální mašiny. Já jsem si udělal malou rešerši a mezi ty nejlepší v tuhle chvíli řadím Hetzner, byť samozřejmě Hetzner je low-cost provider, ale na každou virtuální mašinu i na tu za 3 eura vám nasměruje /64 prefix a s tím si pak můžete dělat, co chcete, můžete ho dělit na menší prefixy a používat je třeba v Dockeru nebo v dalších kontejnerizačních technologiích. A potom Mythic Beasts, což je firma, která je z Velké Británie a ti mají IPv6 only služby, které si u nich můžete objednat, zase to stojí asi 4 nebo 5 liber za měsíc. A potom švýcarská IPv6 only hosting, která by default nabízí /64 routovaný prefix a na požádání dokáže, po zdůvodnění dokáže naroutovat i /48. Mythic Beasts zase nabízí /64 by default a na požádání vám narutují větší prefix až do /48. Tak, to je asi všechno k té samotné slajdové části. Já nevím, jestli máme čas na nějaké demo. Máme chvíli času. Máme chvíli času na demo, tak já to zkusím zastavit. To takhle schodím dolů. Tak, doufám, že je vidět ta obrazovka. Tohle je ten mikrotik. Je to hrozně malinký. Je to malinký? No, tak si vezmeme něco lepšího. Jo, já už to vidím, je to malinký. A já tady bohužel nemám lupu, takže to nevadí. Vezmeme třeba ten Mesh Commander. Tady je timeout error. No a když použiju tohle, tady ten connect, tak se mi to hezky připojí. A než se to připojí, tak se tady vrátíme k traceroutu a já tady mám nějaký cheat sheety. Podíváme se na stroje, které by tam ještě mohly běžet. A takhle. Že to bude fungovat zrovna, pokud to nepřestalo fungovat. Jo, takže to je v té další VLANě. No a nebo se na ní můžeme i připojit a vyzkoušet si konektivitu ven, třeba na holdingový tisk. To nevím, jestli bude vidět. A něco tam vidět je. Pokud se mi to teda zrovna nerozbilo. Asi se to rozbilo, zkoušíme to odsud. Meter minus T, víš tak. Minus T funguje? Minus dobře, T jako dobře. Terminál. Jo, no děkuju. Tady na tom traceroutu je vlastně hezky vidět, že když máte aktivní DNS64, tak pokud
ta konkrétní IPv4 adresa má funkční reverzní záznam, tak i když, já to spustím vlastně s Bčkem, to bude hezčí, tak je vidět, že i když ta z pohledu toho stroje je to IPv6 adresa, tak ten DNS64 server provede reverzní záznam pomocí IPv4 reverzních záznamů. A tady vlastně vidět ten první router, první řádek. Možná jsem to měl ještě trošku zvětšit. První řádek je ten výchozí router, v tomhle případě je to ten mikrotik, další řádek je Turis, následně je server s Joulem, pak tam jsou hopy, které neodpovídají a pak už je internet. A tenhle stroj by neměl mít žádnou IPv4 adresu, za to má spoustu IPv6 adres. Já zkusím zvětšit font. Make text bigger. Tak. Tady vlastně je spousta IPv6 adres. Některé jsou z DHCP a ne, tady ty nejsou z DHCP. Jo, je tam jedna. A pak tam jsou nějaké autogenerované. Tak, pak jsem tady měl ještě další demo. Takhle. Tak, tohle je ten Intel AMT. Tady to je ta klíčová volba povolení IPv6. Ano, já jsem se samozřejmě odhlásil. Zkusíme to zase zvětšit. Když to bude zvětšit. Když si možná používám anglickou klávesnici, tak by mohlo fungovat i klávesový zkratky. Takhle. Tak. Tady vidíte na ten stroj a má IPv6 konektivitu na LANu, má dokonce IPv4 konektivitu, protože v tom konkrétním LANu je toho víc. Tak. Connective name and password. Nezapomeň, že jsi přepnul klávesnici na anglicky. Jo, děkuju, to je ten důvod, no, už mi to došlo. Jsou tam čísla. Tak, můžeme si klidně ukázat start toho. Tady to je vlastně systém, který je nastartovaný po síti. Ten bohužel asi nezvětším. A každopádně můžu zkusit resetovat, aby jsme třeba viděli, jak to startuje v legacy bootu. A to je asi všechno. A nejspíš dáme prostor dotazům. Jo, nějaký dotazy tady máme, ještě se budeme dívat chvíli na to. Tak, nebo budeme se dívat na to, jak to bootuje, a já tím mezi tím položím první dotaz. No, tak to, první dva dotazy jsou takové standardní, bych řekl, a řekl bych, že na to stejně neznáš odpověď, jako já. Jak mám přesvědčit svého ISP, že opravdu /64 nestačí například O2 a jiné? A k tomu Nohama. Ještě poda CZ také stále nechápe, že /64 je málo. Nohama, prostě odejít nám, ukázat jim, že to opravdu není dobrá volba. Chápu, že často není moc kam, nebo máte třeba omezený výběr a ta alternativa je pomalejší, ale jinak to prostě nejde, no. V případě podej... DSL vlastně by to asi ještě jako teoreticky, že tam v podstatě by to mělo jít víceméně srovnatelně u různých operátorů, tak je potřeba vybírat ty správné, že jo. U té ano, pody ano. Optické sítě je to trošku problém, no. Podobně je to u optické sítě T-Mobile, kde vlastně nemáte možnost výběru a IPv6 nemají. A pokud nemáte IPv6 konektivitu, já jsem to vlastně nezmínil, ještě zůstává varianta tunelů, můžete si pořídit tunel od Hurricane Electric, pokud máte veřejnou IPv4 adresu. A pokud nemáte ani tu, nebo pokud chcete český tunel, můžete se obrátit na VPS Free. Doufám, že ta tunelovací služba ještě stále funguje, což jsou vlastně tunely pomocí OpenVPN. A dostanete tuším 1/48. Je to tak? Je to tak, ano. Jednu je plus tak. Jednu adresu koncovou. Tak. A to si myslím, že je dobrá alternativa pro ty z vás, kteří prostě mají smůlu na operátory v lokalitě. Tak, teď nám tady, tak ještě, jak jsme na tom daleko, už to nabutovalo, jo?
Štrabutoval, ale teď můžeme pokračovat. Výborně. Tak já když tak tam přehodím ten obrazovku s těma otázkama. Nebo jestli chceš ještě něco předvést? Ne, to asi to nemusí. Ono to ještě chvíli trvá, protože v tomhle tom imidži je IPv4, IPv6 a je to Debian stretch. A nejdřív se čeká na expiraci DHCPv4 requestu, až potom to hodí DHCPv6 adresu a zároveň DNSko. Takže to je taková zajímavost. Pojďme teda dál, co tady je za otázky. A koukám, že otázky jsou prostě pořád na tohleto jedno téma. Tady ISP a lomeno 64 prefix. Nevíte, jestli je RAI k dispozici nějaké doporučení, čeho se držet? Vím, že jisté best practice byly popsány v kurzu IPv6 právě od RAIPu. No, ano, doporučení existují. Existují. Dokonce tady nějakdo další anonymní napsal, co ty doporučení jsou. Je to ten odkaz přesně, je to dokument RAIP-690. Ale všechno to jsou doporučení, samozřejmě jako nemá nikdo sílu obecně na internetu, nemá nikdo sílu přikazovat někomu, jak má co dělat, zvlášť, když to je něco, co jakoby ostatní neovlivňuje. Jo. Pořád prostě internet je poměrně svobodné prostředí, takže prostě když se nějaký operátor rozhodne, že to nebude, nebude následovat a nemá to žádný vliv na nikoho jiného než jeho vlastní zákazníky, tak samozřejmě není žádná síla, která by mu to dokázala vynutit. Další otázka od Ondřeje Budíňa. Je tedy možné v OpenWRT nějak změnit, nastavit velikost delegovaných prefixů, nebo to bude vždy delegovat 62 a 60? No, ono by to tam mělo být a mělo by to i fungovat, ale mně to z nějakého důvodu nefungovalo. Ještě jsem neladil proč, protože jsem to hladil trochu moc najednou. A každopádně tady u toho LAN interfejsu by mělo být viděno, takhle tak tady vlastně tady bych měl znát 60. IPv6 assignment length by mělo být vlastně v tuhle chvíli to přidělí na ten interface, přiděleno na to rozhraní. Na to rozhraní, takže to přidělí 1 lomeno 60, z toho si to samozřejmě vezme 1 lomeno 64 pro LAN a pak to pravděpodobně jde po dvou bitech, takže to nepřidělí 63 a tomu teda 63, 61 tomu podřízenému routeru, ale rovnou 62. Tak by ta subdelegace nějak měla fungovat. To znamená, nebo získat větší prefix v tom podřazeném routeru by mělo jít tak, že tady ten assignment length bude dost velký, třeba těch 57 nebo 58, a ono by to v ideálním případě potom mělo přidělovat i 60. Je to, podle mých zkušeností je to tak, v podstatě ten DHCP server se snaží respektovat přání toho podřízeného routeru, pokud je jakoby realistické to přání a pokud tam nějaké je. Takže většinou jakoby v tom nadřazeném routeru OpenWRT není možné nějakým způsobem to jako šířej specifikovat, tam se dá určit celý ten balík těch adres, který se bude dál rozdělovat, ale ten podřízený potom, když tam třeba bude assignment length, řekněme 58 a nějaký podřízený router si řekne o 60, dostane 60, když si řekne o 62, dostane 62, když si neřekne o nic, dostane nějaký default, což bude asi zřejmě jako plus 4 bity k tomu, co tam je ten assignment size. Tak. Co tam máme dál? Pokud nemám nativní V6 konektivitu, či mi operátor dává pouze 64, lze tento lapra za pomocí HENET, na to si myslím, že jsi věděl? Lze. Určitě. Jaká verze OpenWRT TurisOS je použita na Modrákovi? 5.0.1, tuším, nebo 2. Prostě ta poslední aktuálně dostupná. Čili je to ta testovací, řekněme ještě. Je to stále ještě ta testovací a já jsem po nějakých experimentech s verzí 4 a verzí 5 a verzí 3 se nakonec smířil s tím, že tam bude verze 5, i když je stále ještě testovací. Je to celkem stabilní až na rekonfigurace interfejsu, kdy se mi párkrát stalo, že mi to prostě schodilo všechno. Naštěstí mám tam ten server s Linuxem a mám tam připojenou sériovou konzoli permanentní, takže to můžu obnovit. Jo, to je dobrá věc, no. No, ano, já tady mám Turis Omnia a mám vlastně tu samou verzi, no. A taky se občas stane, no, myslím si, že to způsobím hlavně sám, jako většinou to funguje dobře a když ne, tak restart pomůže.
Ještě tady je zase nejen dotaz, ale info, jen info s tunelem, pozor, já musel přestat používat, protože nedával traffic směrem ke Google, YouTube, Cloud a další služby na IPv6. Teď jako úplně nechápu, co je smyšleno To tím nedával. pravděpodobně buď to mohla být omezení operátora nebo toho tunelovacího operátora. Já třeba s UPC jsem zažil, když jsem měl IPv4 adresu a kompal, ten bílý modem, tak jsem zažil, že UPC klasifikovalo provoz na 6 in 4 jako ICMP, to znamená, dalo mu třídu, která měla jenom 25 megabitů, a tudíž zatímco normální konektivita byla 300 nebo 400 megabitů v té době, tak ten tunel je maximálně 25. Takže to spíš bývá problém operátora, který ten trafik cpe někam jinam, anebo routeru, který to nezvládne uroutovat nebo našejpovat, anebo eventuálně to může být problém i toho tunelovacího providera s tím, že tam může mít nějaký problém s konektivitou. No. A pak samozřejmě jsou omezení typu geoblockingu, kdy s tunelem nepustí seznam zprávy na video, protože nejsem v Čechách. Přesně Ale tak. Pro LAP je to super věc, pokud nemáte jinou možnost. No, já k tomu snad ještě můžu dodat, že tyhle ten problém vlastně toho dnešního, řekněme, urychlování některých protokolů, speciálně těch, po kterých fungují speed testy, je poměrně jako známá věc, takže když pustíte speed test, který běží pod HTTP nebo HTTPS, tak naměříte větší hodnoty, než když pustíte ten samý speed test uvnitř jakékoliv VPNky, která běží třeba po UDP nebo čemkoliv jiném, prostě protože, a ne, že tam je overhead té VPNky, ale prostě protože jaksi operátoři mají rádi prioritizování těch měřáků, které lidi běžně používají. Když ne OpenWrt nebo router OS, jaké routery doporučíte? To je strašně těžká otázka. Já vlastně nevím, protože pro jakoukoliv pokročilejší konfiguraci, co se týká subdelegace, tak tam, tuším, si zmiňoval ty, Ondřej, že funguje Fritzbox na subdelegaci. To je pravda. To mám tady teď. A jinak ta podpora obecně je složitá, no. Nemám moc zkušeností s krabičkama typu TP-Link, přiznám. Já bych řekl, že ty krabičky TP-Link třeba jako podle mě fungují docela dobře, ale problém je spíš v tom, co toho člověk od toho routeru chce, že jo? Pokud chce obyčejný router a nic dalšího a v podstatě výchozí konfiguraci jenom změní heslo k Wi-Fi, tak TP-Link bude fungovat podle mě dobře i s tou IPv6, protože tam ta podpora prostě je základní, ale cokoliv navíc ne. Smutný příběh jsou pak takové ty speciální věci typu Google Nest a podobně, takové ty jako velice drahé, moderní, které nakonec zjistí, že jsou IPv4 only, což teda je taková smutný příběh, no. Co se týče tady toho, tak můžu říct, že zkušenost tady mám, že mám tady teďka ADSL linku, která končí právě na Fritzboxu, což je známý německý poměrně drahý modem, lomeno router, a ten teda funguje velice dobře, ale je to samozřejmě omezená platforma, která umí jenom něco. Ale co umí, tak umí, a umí tu subdelegaci, takže Multiris Omnia, který je zatím pověšený, tak normálně má subdelegovaný prefix. Adam Kališ píše v chatu, že pravděpodobně na DSL linky by ještě fungoval Draytek, což jsou taky poměrně dost zajímavý routery, nicméně cenově asi ještě výš než Omnia. Dobrý. Jo, máme 14.08, tak jsme trošku přetáhli, tak já ti se moc děkuju. Omlouvám. Ne, v pořádku. Virtuální aplaus zase.